Jsou tu vyjmenovaná slova posl, přeju nám, ať se nám vše s nimi dobře daří. Pojďme se na ně dívat a už se z je začínáme vlastně tím učit. Syn, sytý, sýr, syrový, sychravý, usychat, sýkora, síček, sysel, syčet, sypat. No a už se pojďme podívat na jednotlivá vyjmenovaná slova a zároveň si k ním řekneme to, co je potřeba ke každému vyjmenovanému slovu říct. Syn, sytý, sýr, syrový, sychravý, usychat, sýkora, síček, sysel, syčet, sypat. Jsou vyjmenovaná slova. A teď půjdeme po jednotlivých slovech syn. Příbuzná například synovec, synové, sytý, najedl se, nasytil se, zasytil se, má hodně jídla a pozor, sytič v autě. Tam to má jiný význam, sytí to tu směs kyslíkem. Sýr. Pozor na chyták, sníme hodně sýra, tak to je to vyjmenované slovo sýr. Ale pozor, na zápalce je něco jiného, je tam úplně jiná látka, kde je měkké i. Syrový znamená něco neupečeného, nevařeného, nespracovaného. Pozor, vyskytne se to třeba taky v souvislosti syrový rok, jakože ta roková hudba je taková neupravená. Sychravé počasí je nevlídné počasí. Usychat, učebnice vám ještě taky připomíná tvar usíchat, abyste ho měli v očích a uších. A jdeme na tři zvířátka. Jste je viděli a video se k ním vrátí. Sýkorka, ptáček, velmi hezký. Teď tady máme taky ptáka, teď je to noční pták, který loví v noci, síček. Sysel je hlodavec, který si pod tváře sbírá zásoby. A od toho syslit zásoby znamená opatřovat si zásoby na zimu. Syčel, syčet, zasyčel a od toho syčák. Jo, jakože zasyčel, že jeho řeč byla taková jedovatá nebo drzá. A pozor, sypat. A teď tam budete vidět spoustu kartiček vysvětlovacích. Já si je nejdřív jakoby připravím. To, že je vy vidíte už dříve, to se vlastně hodí. Aspoň si budete je to zapamatovávat očima. Takže, když něco sypeme, tak to má význam, že se částečky něčeho sypou směrem dolů. Příbuzná slova posyp, sypač, zásyp, nasypal, rozsypal, dosypal. Ale pozor, slovo sýpá. Má vlastně v sobě podobná písmenka nebo stejné hlásky, ale jedná se o úplně jiný význam. Pojďme se na ty významy podívat ve větě a tak je krásně pochopíme. Takže věta. Děda rád sype nebo sypá ptáčkům zrní. Dáme si tam radši to sype, i když já vám ukážu, že by to fungovalo i s tím sypá. Tak. A tady není co řešit. On jim to sype, vykonává tenhle ten pohyb. Takže to je jasně souvislé s vyjmenovaným slovem sypat, takže tvrdé i jasné. Ale pozor na naprosto jiné slovo s jiným významem, které má ale podobné hlásky. Sýpá. Tak a to označuje někoho, komu se špatně mluví, čili se řekne špatně mluví, jenom sýpá. A to sýpá znamená, že vydává takový chrčivý zvuk. Takže dejme si velký pozor na rozlišování těchto dvou případů sypá nebo sýpá.
i když potom čeština použije spíš sype, děde rád sype. Ale stejně je to velmi nepříjemné to ve větě rozlišit. A my už teď jedeme jedno po druhém, přeskáčeme si zpátky a pojďte si vyjmenovaná slova přeříkat. Vyjmenovaná slova posl. Syn, sytý, sír, syrový, sychravý, usychat, síkora, síček, sisel, syčet, sypat. Takže přeju nám do práce s vyjmenovanými slovy hodně všeho dobrého. Těším se na vás co nejdřív živě. Naschledanou.